Dobrý den, podíváme se na nejoblíbenější obytný vůz od firmy Hobby. Máme ho i v Sedlčanech u nás v půjčovně, takže je možný toto vozidlo vyzkoušeti. Toto konkrétní vozidlo je v designové úpravě Black, kde teda je to líbivý auto. Široký vstupní dveře. Dvojschod pro pohodlný nástup do auta. A ještě bych chtěl ukázat přednost obrovskou garáž. Dveře do garáže jsou metr vysoký, metr široký. Takže se nám tam vejdou jak bicykly, nábytek, cokoliv dalšího. A nebo bicykly při těch kratších převozech můžeme vozit na nosiči, který je na zadní stěně auta. A pojďme se podívat teda do interiéru vozidla. V interiéru vozidla bych chtěl teda ukázat výhody tohoto modelu Optima T75 HGE. Jsou teda to široké vstupní dveře, samozřejmě standardně vybavený moskytiérou proti havěti. Dvojschod pro pohodlnější nástup do vozidla. Takže vedle vchodových dveřích široká dvojsedačka, kde si myslím dva, možná i tři pasažéři můžou pak sedět u oběda nebo u večeře, přičemž i prostor řidiče a spolujezdce má otočné sedačky, takže tím se taky dál zvětší prostor. Plus teda ten stůl, ten je taky nadstandardní velikosti a nad tím sezením teda máme spouštěcí lůžko, který tady chci zdůraznit i při spuštění nezasahuje do dveří. Takže názorně ukážu spouštění postele, který, jak jsem říkal, nezasahuje do vstupních dveří. Spaní je teda vybavený luxusní matrací a i kvalitním roštem. Sem teda můžeme připnout žebříček, aby jsme tam mohli pohodlněji šplhat nahoru. Jinak u místa na spaní jsou teda světla a i integrovaný konektor USB. A tak to jednoduše lze s lůžkem manipulovat. V tomto vozidle je teda dále kuchyň, která se nevymyká nestandardním nějakým zvyklostem. Trojplotínka, což je taky standard. Odkládací plochy. Lednička Dometic s mrazáčkem, která je o velikosti cirka 130 litrů. Naproti kuchyňský lince je potom koupelna, která disponuje sprchovým koutem a kazetovým WC. Při sprchování lze jednoduše zatáhnout tuto zástěnu a tuto druhou zástěnu lze takto odklopit a vtipně jsou zde řešeny věšáčky na ručníky nebo oblečky. Tak to zaklopíme a jsou chráněný před sprchující vodou. A prostorný trojpoličky nad umyvadlem, kde je prostoru teda víc než dosti. Koupelnu můžeme ji odvětrávat střešním oknem a odtoková vanička je samozřejmostí, že je vybavena dvěma odtokovými žlábky. Takže v případě, že auto nestojí v ideální rovině, vše bude fungovat bez problémů. A na koupelnu dozadu teda navazuje prostorná ložnice, kde bych teda chtěl hlavně zdůraznit množství odkládacích ploch, kde jsou teda ze všech stran poličky nad ložnicí. Ložnice lze ještě rozšířit výsuvným vlastně prostorem pro madraci, kde potom je
k dispozici třetí lůžko. Výdechy topení jsou samozřejmě v celé ložnici, takže není problém i jezdit v zimě za zimníma radovánkama. Pod zadním lůžkem jsou odkládací prostory po obou stranách teda. Výhodou je, že jsme letos toto vozidlo, tento nový model, zařadili do půjčovny, takže můžete si ho přijet vyzkoušet do Sedlčan.